To je Kvinta v roce 1941. A ty děti s těma tečkama, to jsou ti, kteří nepřežili. Znáte příběhy dříve narozených, kolem jdoucích, vašich sousedů? Jejich paměť je kniha, ze které bychom měli číst. Každý druhý týden pro vás zalistujeme v jedné z nich. Magda Balnea část svého dětství strávila v Hatza Ir, v domě na Kolišti číslo 41. Její příběh ale začíná na podzim roku 1938. Já jsem chodila do Maccabi Hatza Ir, se to jmenovalo, a byla to skupina cionistické mládeže. To bylo takový, abych tak řekla, cionistický skauting. Tatínek každý den, když otevřel Lidovky, tak se díval, jaké zákazy nové byly pro Židy. Začalo to tím, že se nesmělo po 8 hodině chodit na ulic a nesmělo se kupovat v určitých obchodech a nesmělo se kupovat v určitých hodinách. A děti samozřejmě nesměly do školy a nosila se židovská hvězda. Muselo se odevzdávat lyže a potom se muselo odevzdávat rádio a muselo se odevzdávat šperky. Byl jeden cukrář, ten se jmenoval Toman, a ten měl hned v kraji nápis Židům vstup zakázán. Na toho Tomana si zvlášť pamatuju, protože tehdy to ještě nebylo tak zvykem a on si moc pospíšil. A asi 3. dubna jsme jeli do Terezína. Transport jezdil jeden transport za druhým. Vždycky 3-4 dny přestávky a zase další. Tak my jsme věděli, že to přijde. A protože všichni čekali, že se pojede do transportu, tak lidé taky si připravovali jídlo. Hlavní jídlo, které si každý připravil, byly zásmažky, protože z toho se dala udělat z čehokoliv trochu zásmažky polívka. My jsme se udrželi s rodiči v Terezíně dost dlouho. Tatínek tam pracoval jako lékař, maminka někde, každý někde pracoval. Já jsem pracovala v zemědělství, což bylo dobré pracoviště, protože kdo byl šikovný a skoval si okurku nebo rajče, tak jsem to mohla přinést domů. Samozřejmě lidé bydleli, muži zvlášť a ženy zvlášť a mládež taky se organizovala zvlášť. Rodiny nebydlely pohromadě. Z Terezína Magdu poslali transportem do Osvětimi. Panoval tam hlad a strach. Ten příjezd byl velice rychlý, vyhnali nás z vagónu a postavili nás do pětek. A teď dělali doprava doleva, doprava doleva, my jsme nevěděli přesně, o co se jedná. Pak nás vzali do koupelny a vyslíkli nás a oholili nás a dali nám nějaké staré hadry. A pak jsme zjistili, že z toho celého obrovského transportu nás zůstalo asi 100-150. Já jsem se furt bála, co se bude dít. Tam jsme přesně věděli, co se děje. A co jsme nevěděli, tak to nám ti starousedlíci krásně vysvětlili. Velký dlouhý vlak nás poslali do Bergen-Belsenu. Tím si chtěli využít pracovní síly. Tak tam přišli z nějakého pracoviště, které se jmenovalo nějaká městečko, které se jmenovalo Ragun, a tam byla továrna na letadla. A tak hledali pracovníky a kdo ještě trochu vypadal k světu, tak toho vybrali a poslali nás do toho Ragunu na to pracoviště. A kdo zůstal v Bergen-Belsenu, ne všechny vzali, z těch Čechů nikdo nepřežil, protože tam byly strašné podmínky. A když bombardovali, tak vybombardovali tu továrnu a tak nás zase nacpali do vagónu a zase nás někam vezli a tam v té továrně nás
děsně krásně oblékli do těch pásovaných šatů, vězeňských. Lidé o tom mluvili, že by chtěli, když nás potom vezli přes to Německo, že bychom se mohli skovat a utéct. No ale prostě nás v tom pásovaném se člověk mohl skovat a utéct, když ho každý Němec poznal. No tak nás tahali po Německu ještě asi 14 dní a vždycky přidali z nějaké vagóny a nakonec to Německo se tak bylo už obsazené z jedné strany Američanama, Angličanama a z druhé strany Rusama, že já vůbec nechápu, že ještě měli v hlavě vozit Židy sem a tam, tak nakonec už nás neměli kam zavést, tak nás zavezli zpátky do Terezína. Po válce žila Magda v Uherském Hradišti a studovala pedagogickou fakultu v Brně. Nakonec odjela do Izraele, kde žije víc než 50 let.